Krásné středeční odpoledne, vážení diváci. Vítejte u 667. Fight Clubu, podcastu serveru Games.cz, u kterého vás vítá Patrik. Čau. Šárka. Nazdar. Kuba. Čau. A já, Pavel. Dnes si budeme povídat o realismu ve hrách, o tom, jak moc ho máme rádi a co nás na něm naopak štve. My jsme se tady o tom nedávno bavili. Já, když jsem sumíroval, co vlastně v Čechách a případně ve studiích z té východnější Evropy vzniká za hry, tak jsem si uvědomil, že historicky je tady prostě úplně strašně kladený akcent nebo důraz na to, aby ty hry byly co nejvíc realistický, a to počínaje prostě starýma Hidden and Dangerous přes operaci Flashpoint, ve finále i Vietcong, který by mohl být vlastně úplně normální střílečka, tak jako měl ty realistické prvky taky až ke Kingdom Come, Armě, bla bla bla. A samozřejmě to platí i pro takové hry, jako je třeba Stalker. Hmm. Který, okolo kterého se ale točí nějaké nové novinky. A právě novinkami to naše povídání odpálíme. Tak co vás zaujalo? No, počkej, tak ty jsi začal toho Stalkera. Jo, dobře. No, pro mě je to docela velký překvapení, ale dneska, nebo nevím, jestli to bylo dneska nebo včera, ale každopádně několik japonských obchodů spustilo předobjednávky Stalker. Já nevím, jak se to jmenuje, ale je to prostě Stalker Original Trilogy, to znamená konzolové verze Stalkera, Shadow of Chernobyl, Clear Sky a Call of Pripyat. To jsou hry, které na konzolích nikdy nevyšly, všechny už mají taky jako nějaký ten pátek za sebou. Původní Stalker vyšel, myslím, v roce 2007, Clear Sky jako v záhy potom, protože já mám pocit, že to byl jako standalone datadisk, ne? A Call of Pripyat je teda o něco novější, ale všechno to jsou hry, které jako jsou minimálně někdy jako z velmi brzký části životního cyklu PS3, na kterou ale nevyšly, prostě jsou to čistě PCčkový záležitosti. A mě jednak teda překvapilo, že to vyjde na PS4, i když to samozřejmě v rámci zpětné kompatibility bude možné hrát i na Xboxu. A zároveň teda na PS5. Tak na Xboxu to vyjde 100% taky, protože ostatně Stalker 2 Heart of Chernobyl bude mít minimálně časovou exkluzivitu. No a to asi nemá být remake, ne? Jako prostě jenom... Ne. To se neví. To se neví. To by pak dával smysl i Switch, že jo? Kde by to mohlo být? Jako... No, myslím si, že do toho... Jako, hele, pro mě je vůbec zázrak, že se do toho pouští na těch velkých konzolích, protože existuje málo legendárně rozbitějších her, než je Stalker. Možná snad Bloodlines. První. Jo, ty můžou konkurovat, no. A zároveň já si neumím moc představit, kolik práce jim zabere už jenom příprava user interfaceu na konzolích. Protože... Ona je otázka, jestli to portujou přímo GSC software, nebo jestli to dělá někdo jiný. To je, my o té hře vlastně, nebo o té kolekci vlastně teď nevíme vůbec nic, protože ona není oficiálně oznámená. Já předpokládám, nebo obecně se předpokládá, že k tomu oznámení dojde dneska večer, protože proběhne showcase Xbox Partner Preview, na kterém se tak jako nabízí, že to oznámí, ale máte vůbec chuť se do toho pouštět? Jako možná bych si to osvěžila předtím, než přijde ta dvojka. Já jsem Stalkera zkoušel hrát znovu po tom, co vyšel seriál Černobyl, protože jsem jako dostal chuť se podívat do zóny a na mě to bylo už prostě moc staré. Jako hrál jsem to bez jakýchkoliv modifikací a podobně. No. Takže by mě zajímalo, jak to na těch konzolích bude vypadat, jak to poběží, to je vlastně ve výsledku i kolik to bude stát, že? Protože jestli to bude remaster, nebo jestli to prostě bude jenom port starý her. Jako očekávám, že to bude 30 snímků za vteřinu, když to vychází na PS4. To asi jo, no. Ale zase je to fakt jako starý. Je to starý. Je to strašně zvláštní zpráva a... Jako určitě bych to zkusil, jenom prostě čistě ze zvědavosti, jak to funguje, jak se s tím poperou. Protože... Já jsem shodou okolností toho Stalkera hrál, nebo zkoušel nedávno taky a sdílím s tebou to, že ta hra je fakt stará, nejenom tím, jak vypadá, ale především tou spoustou jako hratelnostních prvků. Zároveň jako u ní platí, a myslím, že to teda u ní platilo už kdysi, že on ten začátek je fakt dost zubatej a že chvíli trvá, než se jako člověk dostane
jako k těm lepším událostem a hlavně k tomu lepšímu vybavení, který z toho pak jako udělají i o něco zábavnější hru, protože absolvovat takový ten úvodní... To hledání Straloka vlastně, že ten... Hlavně tam tě úplně všechno hrozně rychle zabije. Přesně, a ale nevíš taková, proč. Taková ta úplně první mise, kde jdeš vystřílet nějaký bandity a máš jenom pistoli a upilovanou brokovnici a ty zbraně jsou extrémně nepřesný. Tak to prostě není zas až tak zábavný. No zvláště ale... myslím, že ta střelba na gamepadu bude zajímavá. Na to jsem hodně zvědavý, protože přesně jako Stalker nikdy nebyl klasická střílečka, že jo? Je to prostě spíš jako akční survival, ve kterém teda se jako hodně střílí, ale jako s nějakým neopatrným postupem je člověk okamžitě mrtvej, takže to bylo o krátkých kontrolovaných dávkách do přesně vytipovaných částí těla a já si pamatuju, že i jako snad to ovládací schéma bylo docela komplikované, že využíval strašně moc kláves. Jo. A to tak... zase myslím, že pro ty gamepady se dá asi no, nějak mnohem kontextově větší problém upravit. Podle mě v tomhle ohledu bude to, že Stalker je za mě strašně, nebo byl strašně jako inventory heavy hra, že tam máš prostě velice přísný váhový limit toho, co můžeš nést. A to přehazování věcí mezi okýnkama na klávesnice a myši se prostě dá, ale všichni víme, že jako když si s tím autoři nedají práci na gamepadu, tak je to prostě peklo. Vy jako první verze Zaklínače 3, že, kde prostě ten inventory management byl úplně jako strašný. No, takže... Lepší by bylo, že obecně kdyby spíš udělali počítačový remaster. Vyšší textury. A to možná vyjde taky, viď? No, jako kdyby to právě bylo aspoň takhle, no, že to bude remaster, který vyjde vlastně všude, tak bych se mnohem radši dal na tom počítači, než na konzoli. By mě překvapilo, kdyby na partnerské konferenci Xboxu oznamoval něco, co vyjde jen na PlayStation a ne vlastně jako na ty jejich platformy. Ne, tak já předpokládám, že vzhledem k tomu, že to vychází prostě z informací, které pustili japonský obchody, tak si někdo tom, splet embargo. No. Ale tak to prostě, jako doufám, že se o tom dneska večer dozvíme víc, protože já si pořád myslím, že první Stalker je jedna z nejlepších her svojí doby a je to taky takový trošku jako pionýr ve vyšlapávání různých věcí. Hlavně, já si tenkrát pamatuju, že jsem k tomu přistupoval jako k Oblivionu s bouchačkama. Že to prostě, protože ono to jako vyšlo relativně krátce po Oblivionu a ještě jsme neměli třetí Fallout. A vím, že prostě jako ta neuvěřitelná rozloha plus dynamický počasí a chování těch monster, že, který tam prostě po těch mapách běhaly smečky těch divokých psů a obecně obrovská svoboda v tom, jak se ta hra dá hrát. Tak jako byla to jedna z těch her, kvůli kterým se upgradeovaly počítače. Jo, to protože taky. Vyžadovala úplně jako neskutečné železo na tehdejší dobu a tím, jak byla jako technicky udělaná, rozbitá, nedodělaná, tak se kolem toho moc nedalo chodit jinak, než upravovat iny soubory, když to chtěl hrát na něčem slabším. A jako, no, to byla good times. Jsi prostě neměl výkonný počítač a než jsi vůbec zahrál, tak si strávil 10 hodin tím, že si zkoušel prostě z toho udělat nějaký, jako, abys to rozjel na bramboře a vypadalo to hnusně. To jsou doby, co mi vůbec nechybí, ale no. Zrovna jako tohle jedna moje kamarádka dělala i u toho Zaklínače trojky ještě, což to... není tak dávno, ale zároveň už je to skoro 10 let. Takže... Já jsem taky chtěl to Zaklínače, no. Mě Šárka připomněl, že jsem onehdy plakal v našem redakčním Slacku, že asi přestanu sledovat Twitterový účet The Game Awards, protože oni tam jako hází ta různá jubilea a bylo tam prostě jako třeba to, že Zelda první Zelda, jako Breath of the Wild oslavila 7 let, což je prostě úplně absurdní v zápětí na to, že South Park The Stick of Truth je dneska 10, že jo? Prostě, já mám jako, je nějaký ne, ale já mám prostě pocit, že ještě nedávno jsem žil v součást svýho života, kdy 10 let byla fakt jako hrozně dlouhá doba. Jo, a teď jo. Už to tak vůbec nepůsobí a obávám se, že s příležitým rokem to bude jenom horší, no, protože to vnímání času se mění. Ideál koncepta je, jestli budeme tu show od Xboxu streamovat a nebudeme. Ono to má jenom půl hodinky a no, bude to předtočený. A nejsou tam takže... jako velké věci, že už víme, co tam bude, ale nebo část z toho, na co se to zaměří a to jsou prostě malé.
malé věci, které Xbox, některé z nich. Ale pozdravil. Víme o jedné jako větší věci, která tam bude. Jo, kterou nesmíme. A nesmíme to říct. Ale vy už o ní jakoby víte, ale nevíte podrobnosti. Kdy vyjde? Nevíte, dneska v 8. Jo. A dneska vozom nevíde teda. Jako. No, nevíde, ale můžete si u nás o ní přečíst. Jo. No, máte ještě nějaký další takovýhle jako... No, další z takových jako solo kapů pro tento týden je konec emulátoru Yuzu, který emuluje Switch, a potom, co Nintendo pohrozilo žalobou, tak sice si napřed najali právníka a vypadalo to, že půjdou do nějakého hezkého sporu, ale nakonec se dohodli na mimosoudním vyrovnání s tím, že teda Yuzu skončí a ještě musí zaplatit asi 56 milionů pokutu za ušlý zisky. Je to 2,5 milionů dolarů, myslím, že je to mimosoudní vyrovnání. Oni to staví do takového světla, že nechtějí do toho soudního sporu proto, že kdyby ho prohráli, tak by to jako v rámci emulace nastavilo strašně nebezpečný precedent. Protože emulace jako taková je pořád ještě legální. Ten problém je jednak schánění ROMů na těch ROM souborů. A opět. Je to tak. Romek jako včera. Ano, rozběhávání Romek. Ale tam jsou spíš problém ty dešifrovací klíče, který v rámci jakoby toho Yuzu nejsou, ty si tam musíte dodat sami, ale už prostě to, že ten emulátor s nima pracuje, je nějakým způsobem problém, který je právně napadnutelný relativně snadno, no, takže si myslím, že je i kvůli taky, tomu se dohodli. No. Druhá věc je, že si vydělávali peníze tím. Jo, protože Nintendo se v té žalobě odvolávalo na to, že vlastně utekli Tears of the Kingdom o týden dřív a právě prostřednictvím toho Yuzu se dali hrát, ale s tím, že lidi si museli předplácet jejich Patreon, kde byla vlastně aktuální verze toho emulátoru a že jim jako vlastně v té době strašně poskočili nahoru předplatitelé, takže bylo evidentní, že jako těžejí z toho, že se krade jejich hra. No. Jako, když se někdo dokáže dohodnout na mimosoudním vyrovnání 56 mega, tak asi něco vydělat musel. No. Tak ono jim zároveň asi bylo jasné, že kdyby šli k tomu soudu, tak by to mohlo dopadnout že jako vys příběh toho nebo jeho člověka. No, že vlastně jako vysolej ještě víc peněz za právníky a pak dostanou pokutu, která bude třeba desetinásobná. No, po naučení z tohoto příběhu je don't fuck with Nintendo, protože tahle ta firma prostě je asi nejbrutálnější, co se týče ochrany svých IP. A ví se to. Myslím, že Nintendo a Take-Two jsou takový asi nejbrutálnější. Dialgon připomíná, že největší bizár je včerejší prohlášení Warner Bros., že budou dělat více her jako Suicide Squad a méně AAA her, i když to byl totální propadák, zatímco Hogwarts Legacy byla nejprodávanější hra roku. Ono je to spíš tak, že oni říkají, že abyste se trefili do úspěchu Hogwarts Legacy, tak musíte mít velikánský štěstí a značku, jako je Harry Potter, protože samozřejmě Hogwarts Legacy prodalo 22 milionů kusů, což je jako super, ale ani jako vypiplaná AAA hra, která prostě vyjde v parádním stavu, nemá jistotu, že vlastně bude mít takovýhle úspěch. Na druhou stranu... Se značkou Harryho Pottera si myslím, že je to víceméně garantovaný. Na druhou stranu, kdyby místo Suicide Squad vyšel prostě singleplayerový Batman-like od Rocksteady, tak jak jsme na něho zvyklí, tak si myslím, že to taky vydělá jako prachy místo toho, co Suicide Squad pomalu skomírá. Jako já jsem který na Steamu hraje 200 lidí. Já jsem o tom dneska psal novinku a byl jsem ní už jako trochu kousavej, protože mi přijde, že ten CEO Warner Bros. J.B. Perrett. Jo, J.B. Perrett je totálně odrožený. Jako, protože jestli existuje nějaká jako fakt vokální subkultura, tak jsou to hráči. Prostě hráči těm vývojářským studiím velmi jako pregnantně říkají, co chtějí a někdy mám pocit, jako že... Takový to, vy nemáte Twitter. No, jako... Ale oni říkají, že prostě mají spoustu jako slavných značek, který teď budou využívat na free-to-play, mobilní hry a na live service. Mně to přijde ujetí fakt, zvlášť v tom kontextu Suicide Squad, u kterého sami přiznali, že to je jako finanční průser. A on to tam přiznává v tom samém, jako v té samé jako řeči, že ono, v tom projevu, takže nevím.
jako good luck. Já ať si kopou hrob dál, prostě to kopne do zadku dříve nebo později. Já hlavně doufám, že jako ty druhý Hogwarts Legacy pak nebudou. No, jako mě spíš a i na základě toho, jak reflektovali ten neúspěch Suicide Squad, mám spíš obavu, že prostě budou vyhazovat lidi, že? Protože projeli na tom prachy, protože zadávají debilní projekty, které si nikdo nechce kupovat. Takže Rocksteady Bye Bye a další singleplayerová hra s Batmanem asi nikdy nebude, no. No, je to smutný, protože pár let zpátky z WB Games jako padaly i věci, které jako by možná málo kdo čekal, jako je třeba Mad Max, nebo kdysi to oživení Středozemě, že jo, Shadow of Mordor a Shadow of War. A jako já třeba na Shadow of Mordor vzpomínám strašně rád, protože to tenkrát působilo jako zjevení a ta hra měla jako x zajímavých mechanismů, i když jako zlí jazykové říkají, že to je prostě okopírovaný Assassin's Creed, tak mě to z Batmana. Jakoby jo, ale tak ten Nemesis systém byl super, revoluční a jako evidentně si z toho nevzali vůbec nic, že jako se neumějí poučit z toho, co jim funguje a co jim nefunguje. Je to prostě jednak Nemesis systém super, byl ve dvou hrách. Bude ve Wonder Woman. Někdy prostě. Ale Wonder Woman bude free to play live service, teď určitě. Ale s Nemesis systémem. Ale za ten budeš muset platit. A takže to je jedna věc, že si to hnedka patentovali, aby to nikde nepoužívali. A druhá věc je, že OK, Shadow of Mordor byl super, ale Shadow of War byl minimálně do peče nějak rok po vydání úplně zprasený mikrotransakcema, které byly provázané. Vlastně skřety do armády byly jako glorifikované lootboxy. Jo, jo. Tak to byla ta velká mikrotransakční tragédie roku 2017, že možná si vzpomenete, kdy to tenkrát spustilo tu lavinu, dokonce i jako různých, tenkrát snad jako různý státy začaly zakazovat lootboxy. Já vlastně jedu do Belgie, kde jsou zakázané, si nemůžu koupit bedny. Vznikaly nový legislativy, protože vyšel Shadow of War a v zápětí na to vyšla a hlavně ta Battlefront 2, který to úplně prostě husil. No a díky tomu si třeba teď nemůžeme zahrát pokr v Red Dead Redemption 2 v rámci Evropské unie. Takže díky. A přesně. Mimochodem Dudeneček říká 10 let od Shadow of Mordor. No. Jsme zase u toho. Tak co, ještě vás napadá nějaká super novinka? No, nevím, jestli super, ale tak taková aspoň místní, lokální, že vlastně české studio Beat Games už nemá žádného svého zakladatele. Že vlastně v konce minulého týdne, že oznámili Jan Ilavský a Vladimír Hrinčár, že opouštějí oba dva Beat Games, což stojí za Beat Saberem, a minimálně teda Ilavský v tom svém prohlášení oznámil, že vlastně se chce věnovat novým hrám. Já jsem hrozně zvědavý, jako co uvidíme v budoucnu od něj, protože Chameleon Run byl super, Beat Saber je boží, takže... Je to vlastně, Látka je teda vysoká. V loni odešel z Beat Games Jaroslav Beck, ten třetí zakladatel, který teďka dělá nápoje. A je s ním údajně velmi spokojen, takže... Jo, tak já mám pocit, že jim to docela roste, že už to vydám i v různých... Já vím, že on chtěl rozjet nějaký ten projekt Back to School, kde hudbu a studiové vybavení vlastně dodávat do škol, a aby se děti mohly učit. Vrzalík se ptá, jestli není nějaký leak ohledně Sony, co vše exkluzivního hodlá vydat na PC. Neuniklo ještě něco kromě Ghost of Tsushima? No, Ghost of Tsushima se spekulovalo, že mělo být oznámení včera portu na PCčko, a ke kterému nedošlo. A ještě jsem někde zahlíd, že se spekuluje, že bude oznámený letos a snad i vyjde Ghost of Tsushima 2, ale to vzhledem k tomu, že Sony samo říkalo, že pokračování IP nebude letos, tak mi přijde, jako, že to je... Navíc to je, to je strašně jako brzo, že? Jako aby to oznámili a zároveň vydali, to mně přijde, Sony že nedělá, ten cyklus mají docela jasný, no, že oznamují věci dost dopředu. Na druhou stranu, což mi už uběhlo taky jako To číslo. Ano, budou to letos 4 roky. Což je vlastně docela zvláštní, že tenhle ten měsíc dostaneme PCčkový port Horizonu, který vyšel předloni, ale na to Tsushima se vlastně čeká už dvojnásobně dlouhou dobu a nějak... Tak co má říkat Bloodborne, víš co? Jo, a vlastně teda jsme se dozvěděli hardwareové nároky toho PCčkovýho portu, který si na jednu stranu zahrajou i lidé, kteří mají doma
5 let starou GTX 1650, což je dobrá zpráva, ale pokud budete chtít hrát tak, jak se tak jak na písčku hraje každý, samozřejmě. Takže 9% lidí. Tak jak hrajou lidi na PlayStationu. Takže ve 4K v 60 fps a na Very High, tak budete potřebovat 4080. Já jsem někde četl dobrý titulek, že na hraní Horizonu na PC budete potřebovat kartu, která v době vydání hry na PlayStationu ještě neexistuje. Poslal myslím PC Gamer a je to tak, no. A 150 giga na SSD disku, takže... Hezky. Ale stojí to za to. Ne. Je to docela v pohodě hra. Ale je jako jedna z nejhezčích, co vůbec je. Já jsem v rámci přípravy na PCčkovou verzi Forbidden West zakoupil PCčkovou verzi Zero Dawn a byl jsem jako extrémně překvapený, jak ta hra pořád vypadá úplně fantasticky. Jako samozřejmě, že ta původní PS4 verze by asi jako nebyla do detailu jako tak jako ostrá a kde si co se jako na tom PC, ale ten základ je prostě úplně neskutečný, takže Doporučujeme. Mně to přijde úplně neuvěřitelný, že už jsem to hrála jako před několika lety a fakt ještě existují lidi, co čekají, až to vyjde na PCčku. Ale good for you. Tak jo, tak pojďme na ten realismus ve hrách. Kdy se vám stalo, že vás nějaký realistický prvek ve hře tak namíchnul, že jste ji skoro přestali hrát? A já mám hot take a řeknu, že to je poškozování zbraní v Breath of the Wild. No. A tak mě to, protože tam už to není ani realistický. To není realistický. Tam jako tady máš legendární meč, který se ti rozpadne po 15 secích. Ale to je prostě... Příšerné, no. A musím říct, že obecně jako ve všech hrách mě tohle to štve. Jo. Prostě je to ten otravný prvek, který mi vlastně zabraňuje používat ty věci, které chci. I když zase jako v některých survivalech mi to dává docela smysl a třeba v Dead Islandu 2 mě to zas tak nerozčilovalo. Že mám pocit, že tam hlavně ke konci potom už ty zbraně vydrží fakt hodně, takže to vždycky jen tak jako opravíš, když se stavíš na základně a nemusíš to moc řešit. Na tomhle systému, když je dobře udělaný, tak je pro mě jako nejzábavnější to, že mě vlastně přiměje vyzkoušet víc zbraní, že se neupnu k té jedný. A když to říkám dobře udělaný, že to právě není po každým druhým máchnutí, tak já nevím, tak konkrétní hra mě nenapadá, ale prostě vím, že v pár hrách to bylo právě jako, že jo, konečně teda zkusím jinou trubku, nebo to bylo, že jo, a člověk zjistí, aha, no to je vlastně fajn, jako no. No ono, jako... Je podle mě je realismus a realismus. Já moc jako za realismus nepovažuji to, že musíte co 5 minut lézt do inventáře a pít vodu a opravovat si zbraně a já nevím, co všechno. Takže jako celý žánr survivalu pro tebe není realistický? Ne, ale survival survival je jako, že jo, je to součást toho žánru. A kde to je podle mě úplně udělané na sílu a vůbec ničemu to jako nepřidává, jeden příklad za všechny je třeba Kingdom Come. Ve kterém prostě to, že se ti kazí jídlo, to, že musíš jíst a jako dělat tady tyhle ty všední věci, absolutně nepřidává hratelnosti, protože to stejně znamená, že musíš vlézt jako do inventáře, zmáčkneš tlačítko, sežereš jabko, dobrý, a hraješ dál. Jako je to zbytečné brždění, zpomalování od toho, v čem je ta hra dobrá, to je to, jako, že ji hraješ. Že? A takových her, které mají zbytečně naroubované různé jako měřáky, právě výdrže a já nevím čeho, je spousta a to, že musíš vlastně babysitovat svoji postavu, nedává mi to nic jako extra k hratelnosti. Musím říct, že teda s Kingdom Come mám jiný problém a tím teď asi jako naseru spoustu lidí, počínaje Danem Vávrou a Viktorem Bocanem, a to je soubojový systém, který se snažili udělat tak strašně co nejvíc věrný a realistický, až mě to teda jako strašně nebavilo. Já jsem se tomu hrozně vyhýbala, že jako původně jsem si říkala, jo, tak budu to hrát na ten achievement, kde nikoho nezabiješ, kromě toho jednoho povinného souboje. Pak teda jsem zjistila, že třeba zabíjet lidi, když spí, je v pohodě, protože tam nemusíš do nich sekat tou pěti hvězdicí, nebo jak to nazvat, ale
rozčilovalo mě to a jako nepřišla jsem tomu na kloup a nepřišlo mi to zábavný. Jako tady jsem teda v menšině mě bavil. Já jako neříkám, že byl jako úplně nějaký super, ale když jsem se ho naučil a zvykl jsem si na něj, tak vlastně jsem se ho užíval, no. Byť jako je dlouhej, že jo. Že prostě, když člověk nebyl jako silnej proti slabýmu, tak se to mohlo jako fakt hodně vlíct. Ale já jsem tady jako zrovna obecně tady v té redakci jako na ty realistické hry hodně, že jo, jako všechny ty simulace, kamiony a podobný, takže mě právě Kingdom Come svými simulačními prvky zrovna jako sedlo, no, protože to je můj žánr, no. Yep. Mně to nevadí ve hrách, který, jako jednak samozřejmě na tom staví hratelnost, jako jsou survivaly, tak tam se to očekává. A ve hrách, u kterých to jako dopředu čekám, nebo jsem na to připravený, že to je prostě nějakým způsobem jako základní stavební kámen. Fakt je, že jako souhlasím s tím, že asi kdyby mi v Kingdom Come Jindra každých 10 minut neříkal I'm quite hungry, tak jako bych s tím asi dokázal žít. A, ale pořád jako ten soubojový systém pro mě byl mnohem větší problém, zejména v 15 FPS v bitvě v Přeboslavici, prostě kde jako... Což souvisí s dalším smolačním prvkem 16 vrstev oblečení, že jo? Mimochodem, to prej nebude. Mimochodem to zabíjení ve spánku, to mě v Kingdom Come kdysi jako velmi vytrestalo, nebo respektive zklamalo, a je to jako místo, kde jsem myslel, že ta hra není zase tak realistická, no. Protože jsem tam měl problém s nějakýma dvěma banditama v lese, při nějakém questu, už si nepamatuju, co to bylo. A tak jsem vymyslel, že až v noci půjdou spát, takže si sundají to brnění a já je odkrouhnu, když budou bezbraný. Ale v momentě, kdy si lehli a neměli na sobě to brnění a já jsem do nich třísknul nějakým mečem nebo jsem to bylo, díku, tak musíš, oni musíš se, díku, potichu. No, ale oni se jako okamžitě oblečou, jakože okamžitě jim naskočí ten armor zpátky. Okay. Nevím, jestli to třeba nepečnuli od té doby. To se mi nestalo. No. Ale, to možná byla chyba. Ale, já jsem taky takhle na nějaký šel a právě jako se to dalo vyřešit v noci, ale člověk zase na sebe nesměl mít sám brnění, že jo? Protože okamžitě zbudil. No. Takže to byla asi nějaká dřívější chyba. No. No, Puls ten se ptá na Forest a Sons of the Forest, což je jako věc, která je relativně čerstvá. Dneska vyjde recenze Sons of the Forest. Je to tak? Mm-hmm. Jo. A mně teda přijde, že zrovna Sons of the Forest jsou hodně benevolentní, co se týče těch survival prvků. Pokud to samozřejmě nehrajete na nějakou vysokou obtížnost, nebo tam je ještě dokonce jako custom nastavení, že si tu vysokou obtížnost můžete udělat ještě jako mnohem horší, ale na tu střední v tom early accessu se snad ani jako z hladu a žízně nedalo umřít. Jestli si správně pamatuju. Ne, ale to dávalo jenom debuff, já myslím, že jsi měl menší zdraví, jako, nebo že se ti nedoplňovalo. No, ale nebylo to tak, že by to bylo úplně fatální. Ale hlavně tam to bylo podle mě, jednak jako v survivalu to tak nějak automaticky čeká, že budeš muset jíst a pít, a, takže tam mi to nevadilo a jednak právě to bylo celkem benevolentní, už jen tím, že jako všude byly říčky, ze kterých ses mohl napít. No a to už teď nefunguje. No některé už jsou otrávená poblíž, no. Takže to musíš převařit. A ono ti to dává právě debuff na maximální zdraví. Tak je... No mám pocit, že jako to, že se pozvracíš ze špinavý vody je už trošku takový ten extrém, co zmiňuje i Roman Staněk a Betu Skam, kde musíš furt řešit vodu, bílkoviny, tuky, cukry, vitamíny a pak jako když to přežineš, tak se jednou pozvracíš a celý jedeš od nuly, protože už máš zase hlad a že už to teda trošku utlumili, ale stejně si myslím, že to je asi hra, která v tomhletom jde úplně nejdál jako v té otázce výživy, protože tam přesně řešíš i kolik máš zubů. Jo, no. Jako takový... Kolik těch ještě zbylo? Takový správný mi přijde jako mezi článek, mezi tady Scum a třeba Sons of the Forest je asi Green Hell, kde vlastně jako to docela je hardcore z hlediska simulací toho, že tam můžeš mít nějaký ty pijavice, že jo, a bojí se komárů a že to řeší všechny možné nemoci, ale není to až tak přísný jako v tom Scumu, no. Chyběla vám naopak v nějaký hře určitá míra realismu, nebo jako přišlo by vám, že by byla lepší? Já jsem chtěl tady zmínit jeden příklad, který já ho zmiňu jako všude. Kde jsem jako třeba nečekal takový realismus je série GTA s příchodem 4. Která právě přidala jako nebývalé kvalitní jako poškození vozidel, odpružení a vlastně jízdní model, celý jízdní model, který vlastně jako ve hře, která byla
jako předchozí díly, frenetická prostě akce s honičkama, kde jako ty auta jsou takový papírový a nic se s ním nestane, tak tady si blbě naboural do baráku, vylomil si kolo a vlastně honička pro tebe skončila. A přičemž si prolítnul jízda na motorce jako což, nemožný úkol. Což mi přijde, že na papíře jako nedává smysl do takových hry dávat a nakonec se to pro mě stalo jako jednou z nejzajímavějších prvků jako těch her. A když se ptal na tu otázku, tak právě pro mě bylo zklamání ta GTA 5, která od tohohle upustila. Já jsem naopak čekal, že třeba půjdu ještě víc do hloubky z tohohle hlediska, když už si to vytvořili, už měli ten jízdní model, ten engine celý takhle nastavený. Tak a místo toho jsme dostali zase tu jako akci, kde nemusíš řešit tyhle problémy. Ale mně přišlo, že ono to v té čtyřce fungovalo díky tomu, jak bylo navržen to město. Protože pětka z toho byla pomalejší, no. Jo, že prostě ta čtyřka tě vlastně nikdy nevzala do nějakého svobodnějšího provozu, řekněme, furt se tam pohyboval, že jo, no. Na relativně... Nebo vezdy můžeš rychle skákat po kopcích. Přesně tak. Zatímco ta pětka byla prostě podle mě už designovaná s tím, že tam lidi budou dělat ty blbosti, což ve čtyřce úplně jako zmizelo, že ta nedávala moc prostoru k tomu, abys tam jako... Bylo to venčem trochu jiným, no. No mě ale... v rámci GTAčka vlastně spíš zklamalo to, jak v San Andreas byl ten systém, opět se vracíme k jídlu, ale to, že se jako mohl cvičit a hodně jíst a pak Rekordice. Jako CJ podle toho buď byl jako tlustej nebo namakanej nebo hubenej. No. A to taky vlastně pak už v těch dalších dílech nebylo. A to ti chybí? No docela jo, mě to bavilo. Taky docela mě bavilo. Mě bavila dokonce i ta jakože quick time eventová minihra v té posilovně. To mě jaký bavilo, protože jsi tam jako měla ten instant gratification efekt, jako, že to fakt potom šlo docela rychle. A vlastně i tam se dalo pozvracet, když člověk je moc spíš takové. Prostě, tak... Ano, tak jsme to hráli vždycky s bratrancem, že jsme si objednávali furt to kombo. To byla taková jednoduchá zábava. Jo. Ale co třeba tam jako hrozně chybí ve starých GTAčkách v rámci jako realismu je plavání. No, to už dneska jako bolí, no. A tak to už dneska mám pocit, že jakmile hra má aspoň trošku otevřený svět, tak už musí mít plavání, že jako i Yakuza už má v poslední verzi plavání. No, jako třeba vlastně ten, že jo, první Spider-Man neměl. Tam, no, ani no, druhý nemá. Druhý umí, můžeš zkouzlit trošku, ale že? Ale plavat ne. No. Ale je tam spousta lidí, čeká, které se můžeš přitáhnout. Ale plave hrozně pomalu. No, jako on dělá takový to jako... No, takovou čubičku. Pamatuju si, že nejvíc mě absence plavání překvapila v prvním Red Dead Redemption, kde jsem jako... Johna Marsna utopil v nějakém potoce, úplně jako trapně to a tam to ale právě jako vysvětlovali realismem s tím, že v té době jako nebylo obvyklé, aby lidé uměli plavat. Jo, ale tam to právě nebylo, že jako tu hladinu ti musela jít nad hlavu, ale snad to bylo jako popás a už se utopil. No. Ale tak víš co, ani námořníci neuměli plavat, takže... To je mýtus prý. No jak vás vlastně jako... Že piráti a námořníci neuměli plavat je prý mýtus. A tak některý asi určitě ne. A jak vás jako baví mechanika? Zákem. S páskou přes oko. Nasákne. Mechanika třeba v Zeldě, kde jako, že je plavání právě ovlivněný staminou a může se utopit. To mě třeba jako nebaví. Jako, že řešit to ještě tohle, to jako... Jako, že to, že vlastně tam šplháš na ty skály a když to jako ti dojdou síly. A tak to je to samý, ale taky ale to utopení je instakill, jako no. To jo, ale tak když plaveš a taky už nemůžeš, tak se taky utopit. Já to beru. Já tam mám spíš problém v tom, že Link má ze začátku, prostě jak máš jenom to jedno kolečko staminy, tak to mělo minimálně začínat aspoň na dvou, podle mě, protože to jedno je strašně málo. Jako, víš, jak když hrdinu, když jsem schopný sprintovat díl než hrdina, tak je to prostě podle mě něco špatně ve hře. A takže vždycky potom jakoby ty první upgrady, které dostáváš z těch šrajnů, jsem vždycky prostě střílel okamžitě do staminy, protože byla mnohem jako potřebnější než hlavně nějaké srdíčko navíc. Že? Odemyká i ten svět, že? Protože šplhání v Zeldě je v podstatě jakoby další forma puzzlu k tomu, jak se někam dostat a přesně mě jako já jsem chápal, proč to tam je, ale vždycky takový to, jak ti chybí ten jeden poslední kousíček, abys teda vylez na to, jo, to je peklo. Duduneček se ptá, dotaz, v čem si myslíte, že například od toho Kingdom Come dělá Red Dead 2 ten realismus lepší? Co jsou ty prvky, které z toho tu zábavu udělá? Šarka ať neodpovídá, že ty si asi myslíš, že Red Dead není jako... Mě Red Dead nebaví, no. Ale já si zároveň nemyslím, že Red Dead je jako cíleně realistická hra. Ona je prostě pomalá a je tam jako spousta
On, jako je detailní, ale tam, prostě její akce třeba jako není realistická. Tam je, tak je tam realistický, že si musíš vyndat ty věci z té bašny, tak je nemáš. No, tak, ale to jsem tě myslel, že je jako prostě detailní. Nebo to staví tu železnici furt, že v tom ale, tak, ale do tý, jako standardní hratelnosti vlastně zase tak moc nepromluvá. Ne. Samozřejmě kromě pozorování smršťujících se koňských varla, což je prvek, který musí padnout vždycky, když se bavíme o Red Dead Redemption. Když na to šly ty peníze a úsilí někoho. Ale tam za mě ten realismus, jak je použitý, tak právě jako dělá tu hru hrozně zajímavou. Je na tom vidět to množství té práce a ta hra je tím prostě jiná, vybočuje z té běžné produkce. No. Jedna z věcí, co se týká právě toho realistického zpracování, která mě uchvátila a trochu mi mrzí, že moc ve hrách není, nebo že vlastně byl jenom v Batmanovi, je to, jak se mu ničil oblek vždycky během toho příběhu nebo během té hry. Jo, já si pamatuju. A trhal pláž. Trhal jsem mu pláž ale mohl si to tam nějak, jako, že se, nebo ne? Ne, já myslím, jako, že ne. Potom, když to dohrál, tak si se mohl odemknout jako oblečky a mohl si mít jako fungl nový ve free roamu nějakém, ale jinak ne. Jo, to vlastně, ne, protože já jsem žil v taky té představě toho, jak mu tam spadne ten oblek a to je jako příběhová záležitost, že jo? Jo. Jsem ve trojce právě. Já jsem ještě, když jsme se bavili o té Zeldě a realismu v pohybu, chtěla zmínit Death Stranding, protože myslím, že jako žádná hra neudělala schůze tak zábavnou činnost. Gameplay element. A to, jak tam funguje, to, že tě strhává voda, když prostě spadneš do řeky, případně to, že ti jako popadá veškerý náklad a ty ho pak musíš sbírat někde u cesty, tak to je fakt super. A taky je to vlastně jeden z těch případů, kdy mě ani přehnaný realismus moc neotravuje, protože fakt je toho jako dobrý mechanismus. No. Nikdy nezapomenu na to, jak jsem šel už s jako notně pobytým nákladem. Řekl jsem si, dobrý, tamhle už to je, je to kousek, to, a teď se za horizontem objevilo taký to kamenný pole, prostě přes který jako nejde reálně přijít. A táhlo se tím způsobem, že prostě jako konec jeho byl v nedohlednu, že jo, konec. Václav Málek říká, že se bojí absence fast travelu v Dragon's Dogma 2. V prvním díle to byl oprus a údajně od toho nechtějí upustit. Ale mají tam být nějaké volské povozy, které budeš moct jako... V reálném čase. Mají tam být konvoje a že tam prostě náhodně budou rozesetý nepřátelé a různí další takový jako emergentní prvky, aby i když si jako snažíš tu cestu ulehčit, tak abys jako stejně byl zapojený. Já mám v rámci Dragon's Dogma 2 úplně jinou obavu a sice, že jsem si dneska na Twitteru přečet, že John Linneman má obavu z Digital Foundry, že má obavu o technický stav a tím pádem já mám teď obavu o technický stav, že když tenhle ten člověk jako naznačuje, tak... Ale zároveň někdo teďka... Že ve 30 na konzoli. No. Jo. Ale což prostě nebudu to hrát. Někdo naznačoval, že Prey je to nejlepší hra všech dob. Jo. To je, po třech hodinách. To je možný, ale ve 30 FPS to prostě nebudu hrát. Odmítám. Tak to koup na PC. Koupím se to na PCčko. Dudneček říká, nebo celá série SnowRunner, MudRunner a podobně, to, že uvízneš v bahně, je super realistické, ale zároveň je to super puzzle. No ale to je ta hra, že jo? Jako, no, tady je to prostě... Tak já myslím, že to zmiňuje s tím Death Strandingem, víš. A François... Patrik souhlasí. Jo, jako nejlepší věc na světě, takže jako... Bahničko. Montagar Stark připomíná Paradise Eve, ale ono to bylo Parasite Eve. A říká, že se tam taky ničilo oblečení. To je velmi zapomenutý survival horror. Teďka myslím, že někdo vyhytil Rebirth kvůli tomu, že když tam vlazeš do vody, tak nejsou mokří. Že to je jako velký přešlap. To je jako velká chyba, protože třeba v Helldivers 2, když vylezeš ze své kapsle, tak seš ještě pořád omrzlá a musíš jako... A když jsi ve vodě, tak ti na hladině plave pláštík. Ta hra je prostě nejlepší. Nejlepší. Jo, já jsem něco chtěl, bahínko, a už nevím co. Já úplně nic, počkej, pokračujem. Jsme to Algirem bez tak, ne? Ne, ale to by mohlo být. Protože to tam super. Se můžeš maskovat, ne? Tím jako blátem. No, můžeš si tam měnit kamufláž, ale že blátem se může maskovat. Musím říct, že si pamatuju tenkrát nějaký, nevím, jestli to byl trailer, anebo jestli to byl nějaký rozšířený gameplay právě z Metal Gearu 3, kde ukazovali, jak bude fungovat to měnění té kamufláže. A mě přišlo jako fascinující, nevím, že tam je tenhle ten systém, ale zároveň kolik typů kamufláže sakra existuje, protože... To jo, no.
Ale mám pocit, že u toho remakeu té trojky se teďka spekuluje o tom, hra, že se budeš moct jako zamatlat. Tak to bylo už těch videích, ne? No. To je obalenej prostě nějakým sci-writem. Francová Cibulka říká, že ho tenkrát zhruba v roce 2003, já myslím, že to bylo 2004, ale to je celkově jedno, odrovnal Half-Life 2 grafikou a fyzikou. Tak ta fyzika byla prostě přelomová. Přesně. A to vlastně o několik let později, potom i Max Payne 2, prostě hned ten první záporák, kterého zastřelíš, jak on odletí do té poličky s lékama, celé se to na něho zbortí, jako to jsem taky zůstal čumět. Ostatně Remedy do dneška dělá super ty hrátky s tou fyzikou, ať už třeba v Control, kde trháš ze země ty celé kusy toho betonu a všude lítají papíry a všechno se to krásně rozbíjí, tak to na to se moc hezky kouká. No. Mimochodem Control je v Game Passu teď nově, takže jsem až to... Až příští týden. Jo, teď je tam ten Warhammer, myslím. Jo. Tak to... A to není tak dobré. To není realistický moc. No. Roman Staněk říká, že kdysi v Silent Hunteru byl realismus jedna minuta ve hře, jedna minuta real a na 100% realističnost nešel použít speed time, takže výprava do Atlantiku byla na několik dní reálného života. Tak to je jako takový ten simulátor řidiče autobusu, jak jedeš tou pouští, jak se to jmenovalo? Dakar? Autobus? Já nevím. Počkej, a nebyl tam takový to, že ti ten autobus ještě ke všemu jako jde mírně do strany, jo, takže nemůžeš... Takže nemůžeš odejít a jet jenom dopředu, no. Jo. No, v rámci podobného realismu fungovala adventura, která se jmenovala... To nějaký... Byl to Orient Express? Last Express. Jo, The Last Express, která běžela v reálném čase, jo. Což v praxi znamenalo, že abyste ji dohráli, tak jste v konkrétních okamžicích museli být na konkrétních místech, jinak jste se třeba nestali svědky nějaký situace, nebo ta situace neproběhla tak, jak by měla, což je teda jako... Jakože hrát to bez návodu je docela nemožný, prakticky. Usí, ale zároveň myslím, že minimálně v těch novějších verzích už je možnost vracet čas, že vlastně když takhle něco prošvihneš, tak musíš začínat od znova, ale můžeš si jenom... Ale to jako zní jako přehnaný realismus. No ne, tak jako teda. Nápad je to fajn, no to jo, designově ale... je to prostě... Jakože napadlo mě, a to je vzhledem tomhle tomu teda jako mnohem víc lame, jo, ale že hardcore závodní simulace, myslím, že Automobilista to dělá, že vlastně jo. Na okruzích je takové počasí, jaké tam teď reálně prostě je. Jo, a že když tam třeba před hodinou pršelo, tak ty v té hře prostě máš tu trať furt jako vlhkou a jako není to nutný, ale a dokonce tam simulujou počasí 40 let zpátky prostě, kde člověk si tam může zadat nějaký datum, jaký bylo počasí a hrát s takovým tím. No, okay. Tady když si nakousil, my jsme minulý týden psali článek o 10 nejlepších simkárách a simulátorech závodních a jedna z nich je myslím R-Factor 2, což je taky jako hardcore simulátor, který si prostě na klávesnici nebo na gamepadu nezahrajete a potřebujete k tomu volant, to je celé sakum prásk. A tam se realisticky vypočítává přilnavost trati podle toho, kolik aut jako na ní jezdí, takže je jiná v závěru závodu než na začátku a dokonce i má jiné přilnavé vlastnosti, prostě krajnice, okrajové čáry a ještě podle toho, jak jsou tlusté, tak mají různou přilnavost. Jako no. Zrovna právě závodní jako simulátory umějí být fakt jako totálně maniakální a je to svým způsobem fakt jako hezký, ale je to pro velmi úzkou jako skupinu hráčů, no. Hlavně pak, aby to ocenili. Neužiješ bez toho, abys měl volant s pedálama. No, a no, to jo, no. Na gamepadu to fakt asi hrát nebudeš, no. A jako je otázka, jak moc jako řešíš, jako jestli si toho fakt jako všimneš. Že prostě, aha, tady ten obrubník je zlejší, na ten už nebudu nikdy jezdit. Tak v ideálním případě asi jo, když si trénuješ na kariéru jezdca, no. A to spíš bude tvořit celý ten engine, že jo, jako celý ty jízdní vlastnosti, no. A jednou jsem takhle zkoušel, že mám rád Farming Simulator, který jako je realistický, ale vlastně ve výsledku ne za stolik, jako člověk tam sklidí pole, že jo, za pár minut, jako zase je, dá se to samozřejmě hrát jako mnohem realističtějšíma způsobem a může to být jako dlouhý, nebo si to urychlíte, ale jednou vlastně vznikal konkurenční projekt Cattle and Crops, dneska se jmenuje, myslím, že Professional Farmer Cattle and Crops, že to jako dali do jiné série. A
Já jsem ho prostě nezvládl, protože tam jsem musel řešit jako fakt složení půdy, jakože prostě draslík a dusík a nevím co všechno a nakupovat prostě podle toho přesný hnojivo. Gramáže hnojiva a furt koukat na pH půdy prostě a já si tady chci jet s traktorem zorat pole a zasadit jako no. To je ten simulátor, který ukazuje, že práce farmáře je řehole. No. A ty jsi přesně ten, který by s traktorem jezdil blokovat metropoli nějakou. Jo, no. A dostával jsem evropské dotace? Jako tak daleko jsem se nedostal. Já jsem pak nezoral ani to pole. Patrik ani nesklidil, ani nezasel. Já jsem lama, no. Ale... Jo, ten Sheffield připomíná, že to realistické plnutí času má i Pathologic. Mm, to je pravda. Což... A ten je teda obecně takovej... To už není ani realismus, to je prostě jenom deprese. Já, moje znalosti Pathologicu vycházejí pouze z videa od Age Bomber Guy, podle kterého si myslím, že to je asi nejlepší hra na světě, ale zároveň prostě... Je to super, ale je to přísný a musí se smířit s tím, že to vždycky v nějakém směru dopadne hrozně. No, já bohužel to video mi vyspoilovalo konec, takže... Okay. Ale teď mě napadlo jako jeden úplně z nejlepších realistických prvků ve hrách kooperativních je Proximity Voice Chat. Mm-hmm. To je prostě tak skvělá realistická věc, jako jak jste blízko ve hře, že, tak se dokážete slyšet, což já si nepamatuju prostě to jméno té poslední hry, jako multiplayerový. Lethal Company? Jo, která s tím jako fakt zabodovala, že to má skvělou atmosféru, že nevíš, jestli tvůj kamarád umřel nebo je jenom daleko prostě. A myslím, že to má i Daisy třeba, ne? Jo, asi jo, má. To je možný, no. Ale tam je to ještě tak vyvedené jako do extrému, že tam jsou různé filtry, že třeba když na tebe skočí nějaká potvora, která tě začne dusit, tak tě to jako zahuhlá ten nahlas, takže se najednou ozývá. a ty se směješ. U toho se dá dobře trolit teda, ale je, když to věděl schválně. To asi jo, no. Jaký názor máme na The Sims simulátor života? Tak to cool, je jako... ale taky to není moc realistický. Můžeš si tam skrz mother load namačkat spoustu peněz. A to je samozřejmě vrchol realismu. No. A zbudou i hledat penízky ze stromečku. A já mám teda pocit, že i když to hraješ bez cheatů, tak furt je to takový jako míň hrozný než reálný život. Že jako furt se tam ty peníze vydělávají tak nějak s nás. Já jsem si jako startovní barák ve 20 nekoupila, bohužel. No. A můžeš stavět jako další místnosti bez stavebního povolení. Jo. A co je to takové? Jako... Žádný kolaudačky tam jako nemusíš řešit a tak, to no. Si pamatuju svůj jeden run, tomu můžem říct možná, kdy já jsem nepracoval, udělal jsem ze svého psa filmovou hvězdu. A každý den odešel, vrátil se, já dostal balík prachu a... Vrchol realismu! Monte Garstark se ptá, jestli Flight Simulator nesimuluje aktuální počasí. A dokonce i aktuální leteckou dopravu, nebo hustotu letecké dopravy. A ten sim vlastně s různýma těma, jako tím, že povypínáte ty asistenty, můžete taky docela vydřenit do realistična. A obecně jako simuluje celý svět, no. To moc hry nedělá. Jiří Ježek říká, že nejrealističtější prvek ve hrách je, když v nich utrácíš reálné peníze. Ne. Což největší setkání z realitu. Z Candy Crush Ságy to dělá prostě ultimátní. Je to titul, ve kterém si utratil nejvíc peněz na mikrotransakci? Zcela jednoznačně. Jo. Jako... Dokázal bys to spočít? Nebo jako aspoň odhadnout? Jak chceš to dělat? Jsou to vyšší tisíce. Ty vole. Pustý. Ne, a tak jako, na to, jak dlouho to hraješ? Ryba ještě, ale dobrý. No. A tak na to, jak dlouho to hraješ, ne? Asi. Je fakt, že to hraju... Nemáš ani lítě ročně, nebo tak? Kolem 6 let. No. Tak to je docela v pohodě co ještě. No ale když říkám vyšší tisíce, tak myslím, že si říkám třeba jako 8-9. A když říkáš, že to není ani lítě ročně, tak to bude víc teda tím pádem. Tak to je furt v pohodě. Nějaký výpisy z účtu. No hrozně, že směrem. Třeba moje druhá oblíbená free-to-play hra Merch Mansion před časem jako spustila něco ve stylu season passu. A to je taky peklo. Že ten season pass stojí 250 korun. Jako Blank připomíná Fortnite, že si myslí, že v tom si možná už nechal víc. To no, si nejsem jistý, myslím, že ne. Tam je dobré, že když si koupíš jednou ten battle pass, tak si potom vyděláš na další. Já jsem ve Fortnite si kupoval ten crew membership, ale zase ne tak dlouho. Jako ve Fortnite jsem bych typnul tak jako za bůra. Ale to... Co jako, je bůr? Jako 5000. 5000. Ale
myslím si, že Candy Crush je mnohem horší, jako... Doufám, že se na tohle to nedívá Kristýna. Když jsem říkal, že jsem si tam nikdy nic nekoupil. Tak. Klasika. No, nikdo se nás na nic neptá. A mám pocit, že jako... My stejně nechceme odpovídat. Na nic ne. No tak si můžeme povídat o tom, co zrovna hrajeme. Ne, já jsem teda chtěla navázat na to, že se nás na to můžou zeptat, teda vás se na to můžou zeptat osobně v pátek hezky, no. Ale... To je pravda. A vzhledem k tomu, že to bude celý off the record, tak se vám může stát, že vám třeba řekneme i věci, které bychom na kameru neřekli. Hmm. Třeba co hrajeme, protože já to tady teď říct. Já nemůžu říct snad ani jedno. Nightingale, myslím, že můžeš říct. Cože? Třeba. Nebo Nightingale už nehraješ? Nightingale už nehraju, ale... A my jsme tak se bavili, že vlastně můžeme říkat, co hrajeme, ale nemůžeme k tomu říkat nic dalšího, ne? Že asi to no, jako u té jedné hry nemůžu říct ani, že jí mám. Jo, já jsem taky zjistila, že je to... No, nevím, jak to... No prostě musíš to říct, nemůžu vám říct, že teď hraju... Ano. No, můžu říct s velkou radostí, že jak jsem se na konci loňského roku bál, že nebudu mít letos co hrát, tak to absolutně teda není pravda. A je to spíš vlastně jako ještě lepší. Je to lepší. Tenhle začátek roku přijde fakt skvěle. Jako zatím se taky nemůžu stěžovat na to, že bych neměla co hrát, naopak mám pocit, že mám málo času na hraní. No vůbec, jako není. Jakub Lang se nás ještě ptá, jaký máme dojmy z gameplay videa No Rest for the Wicked. A mě to je úplně skvělý. Já jsem až překvapená. Kdy jsi to tam napsal na to tabuli? To byl už nějak minulý týden. To mě nás zajímalo, protože ten gameplay teďka vylez až o víkendu a ty už jsi tam měl napsaný. Protože... No, jsem tomu prostě věřil. Jaké insider. Ne, protože tu hru oznámili na nějaký... To jo, ale jako jsi na to teďka vzpomněl, nebo oni řekli, že bude ta showcase? Ne, já jsem se totiž, mám pocit, koukal na nějakou tu showcase, na to, kde to oznámili, tak jsem se koukal znova. Jo, na Game Awards. Jako, jo, okay. Nebo na nějaký jako top věci z Game Awards a zaujalo mě to, takže... Jo. To si dobře stýlnul. No, možná trošku jo, no. No, ale jsem na to zvědavý, jak říká SI22, Diablo plus nějaký jako Dark Souls, nevím, ale prostě akční RPGčko s nějakým jako reálnějším než klikacím soubovým systémem a v grafice Oriho je prostě... A co soundtrack? Je byl jako z Oriho? To mi k tomu asi moc naladí. Ne, úplně jako ten samý, ale tak kvalitní, co myslím. Jo, tak to jo. Tak vždycky je dobrý kvalitní soundtrack. Mm. Radek Štefan má dotaz. Hráli jste realistickou v uvozovkách hru Die by the Sword, jo, ve které člověk většinou mával mečem nad hlavou a nic netrefil kromě stropu? Vedle toho je Kingdom Come Arkáda. Hrál, protože tam bylo, že tam se ovládal meč myší, jakože když si jezdila myší, tak on podle toho mákal. Mohl si zuseknout vlastně počítat. Stahrál velmi realistické. Většinou to tak dopadlo, že někdo sletěl do lávy nebo se sám jako vykuchal. Já jsem vlastnil originální Big Box. A stalo se to jenom tak, že kdysi ve strakonickém Kauflandu otevřeli, nebyly to ani jako levn knihy, ale prostě spíš taková ta jako nějaká hrabárna. Taky Kansas Burger. A ne, to, ježišmarja, to byly prostě devadesátky, že? To byl nějaký 98. rok. A měli tam právě jako tyhle ty hry, které už v té době působily jako dost staré, za jako pár korun, takže jsem měl prostě Big Box Die by the Sword i s datadiskem Limb from Limb. Takže pamatuju si na to. Pamatuju si hlavně, že hra star... Ne, vůbec, ale ono to mělo úplně příšerno vládání. Já jsem v té hře vlastně nejvíc času strávil v takovém tom arena režimu, protože ten příběh jako... Já jsem měl hrozný problém, už jenom přijít na to tam hned na začátku, máš nějak zatáhnout za nějakou páku nebo něco takového, aby si otevřel cestu dál a bylo to úplně stejný problém, jako jsem tady kdysi nedávno popisoval s prvním gotikem, že? A odevíráním truhly, prostě, nevím, mám pocit, že to ty early 3D hry mi moc nešly, no. A když mluvíte o Die by the Sword, co Ex Anima? To neznám. Ex Anima je izometr...
isometrická, taky 3D akční RPGčko, které je hodně se soustředí na souboje a můžeš tam právě jako převracet stoly, využívat, já nevím, výko od barelu a je to, má to i jako podobný kombat, ale já ji mám ve wishlistu už asi 7 let, protože je už asi 7 let v Early Accessu, takže to je jedna z takových her, která Bůh ví, jestli někdy vyjde. No. Jo a vlastně já jsem si teďka dal do wishlistu poprvé v životě hru na Steamu a ta bude velmi realistická nebo bude realisticky stvárňovat to, jak fungují moderní zbraně na středověké. Jo. Takže na to se moc těším. Kingmaker. Mm-hmm. Myslím, že jsme tady o tom už mluvili, takže to nemusíme dál rozpitvávat, ale... Já jsem furt fascinovaný, že vlastně každého to muselo napadnout jako děcko. Vím, že my jsme se o tom bavili s klukama ve třídě a trvalo to jako dobrých 20 let, než to někdo fakt udělal. Tak on je ještě takový ten, jak se jmenuje, Totally Accurate Battle Simulator. A ten je taky super. Jako jedna slepice proti celý armádě. Přesně tak. Kombinace nějakého takového jako... středověku / moderních věcí, jako není zase až tak jako objevná, že? Ale tady je to na té optimální škále prostě, to chceš, aby to vypadalo. Když tam jedeš pick-upem přes armádu. Přes ty křižáky, to je úplně jako super. Jo, tak co hraješ ty, Patriku? Já hraju tu simulační hru realistickou Expeditions a Mother Than Game. Recenze je napsaná, kdy vydáte, je na vás. Nejspíš zítra. No jako je to vesměs jako super, ale je tam spousta výhrad. Jakože je to jednodušší SnowRunner, ale je toho, to, co, to mě, jako, co mám výhrady, je, že to je SnowRunner, že to je vlastně dost stejná hra, stejný engine, naprosto většina aut je stejný, jsou tam 3 nový, což je prostě u nový hry trošku mi přijde divný. Ale zároveň to dělá pár nových prvků, které jsou jako fajn, zábavný, tu hru jako usnadňují, ale ne do takové míry, že by byla snadná, že jako furt je to hardcore simulace pro velmi jako specifický hráče. Ale je to trošku jako přístupnější, aby se to právě mohlo otevřít si myslím jako víc lidem. I tím, že to téma není tamhle nalož cihly a 4x je převez přes mapu, abys postavil domeček, ale je to, že ty expedice. A tak to je jaký ze života, Patriku, jako takhle to jako měl. A já mám právě radši SnowRunnera jako výsledku, ale chtěl bych SnowRunnera s těma, já to nevím říct česky, quality of life věcma, co jsou tady, aby ta hratelnost nebyla až taková pain, prostě jako nějaký ty zvedáky. Co řekne česky bolest. Já to chytám od vás. To. Ale prosím tě. No tak od Adama, no. A jako je to fajn, je to pěkný a je to teda obrovský. Musím říct, že jako na to, že to je vlastně levnější hra, že to není úplně za tu plnou cenovku, tak toho obsahu je tam teda strašně moc. Je to fakt jako na 100 a víc hodin už teď a zase se počítá s těma sezónama prostě dalším obsahem. A jako je to fakt fajn, jenom jsem čekal větší posun a teda daleko méně bugů. Jako, já to na té PS5 mám úplně brutální. Jakože tolik bugů si nepamatuju, kdy naposled jsem ve hře jako měl na jejím launchi. A to jako bolelo fakt hodně. No. Ty hraješ Final Fantasy, ne? Ještě pořád. Jo. Ale recenze bude až příští týden. Já hraju taky Final Fantasy, teď jsem se to vzpomněl. Počkej, který? No, to předchozí, že jo, protože jsem ho nedohrál, ten remake a říkal jsem si, že když už teda se o tady Riberto mluví jako o potenciálně nejlepší hře letošního roku, tak jako si to nemůžu nechat ujít. A takže jsem se pustil do hraní remakeu, který jsem jako jenom rozehrál kdysi a jako jsem úplně na začátku. A... No, já jsem ani moc nepochopila, že vývojáři Rebirthu tvrdí, že prej si to teoreticky můžeš zahrát i bez znalosti remakeu, potažmo té původní hry. A musím říct, že s tím teda hodně důrazně nesouhlasím, že sice podívala jsem se právě na to příběhové shrnutí a mám pocit, že když to potom zapneš, tak budeš totálně ztracený a vůbec nebudeš tušit, co tam běží. Ale jak říkám, jsem úplně na začátku, teď jsem teprve prostě s Tifou obcházel lidi a vybíral od nich peníze za nějaký ty takže... Tak to je start, to ještě. Shit's about ale to go down. Tifa je totální waifu, takže... Tifa je skvělá a ve dvojce ji právě můžeš obléknout do úžasného plážového oblečku. Tak, to jsem nezachytil na Twitteru, když vyšlo Final Fantasy, tak jsem tam viděl jenom jo, prostě. Jo, jako asi jo, ale vzhledem k tomu, že tehdy jsem ještě neměl v plánu to hrát, tak jsem tomu nevěnoval takovou pozornost.
No. Jo, já, ano, ano, já hraju hry. Přiznání. Dohrál jsem Last Epoch, recenze vyšla v pondělí, myslím, ale pořád se do té hře vracím, třeba jako tak na půl hoďky denně, protože to je za mě jako úplně skvělé akční RPGčko. A teďka jsem hrál, protože čekám, než přijde recenzní klíč na Millennia, což má být jako jeden z vyzývatelů civilizace, který letos vyjde, ta druhá hra je Ara. A vlastně Millennia jsem hrál, hrál jsem demo během Steam Next Festu, kde to bylo omezené na 60 kol. A je tam vlastně celkem zajímavý systém epoch, kdy při přechodu mezi, já nevím, mezi nějakou jako starověkou civilizací a dobou bronzovou a dobou železnou a podobně, vždycky ten hráč, který, nebo ten národ, který je ve vedení, tak určuje, si vybírá a zároveň tím určuje, do jaké epochy půjdou všichni ostatní, plus to simuluje, nebo jako simuluje v uvozovkách období lidské civilizace až do daleké budoucnosti. Že tam jsou mimozemšťaní, roboti a podobně, což může být celkem zajímavé osvěžení a hlavně civilizace šestka je tady s náma. Neříkej to. Počkej, ale ty to ještě nehraješ, ne? Ještě to nehraju, ale hrál jsem. Běhl, no, ale vrátí se určitě. No. No. Ty jsi začal tím, že si krátíš čas do toho, než přijde Millennia. Ano, a krátím si ho tím, že hraju takovou jako indie automatizační hru, která se jmenuje 64. A je to slovy, že jo? To není číslem je to slovy, 64. A je to asi jako to nejhorší, co jsem poslední dobou hrál. Je to úplně... ten koncept je jako velice jednoduchý. Je to mix idle clickeru a automatizace. To znamená, postavíte na bílé, prostě čistém plánu vrt. Když podržíte myšítko na vrtu, tak kolem něho vyskočí jako v 8 směrech, se vytěží ze země krychle se surovinama, ty potom klikáním rozbijete a postupně si odemykáte jakoby další přístroje, které to už rozbíjí za vás, nebo naopak za vás jako vytěžují ze země ty nerosty a zároveň jak se prokopáváte hlouběji, tak objevujete vzácnější a vzácnější minerály. Což zní dobře. Ale je to, jako, je to úplně debilní. No prostě, nevím. Protože ne, já jsem... Tam je zásadní problém v tom, že jednak nevíš, nemáš žádný dlouhodobý cíl, prostě nevíš, čeho máš dosáhnout, aby se ti otevřely jako další budovy, aby se ti otevřely upgrady těch prostě starších budov a mezi tím, než se ti odemknou, nebo předtím, než se ti odemknou, tak je úplně obrovské jako hluché místo, kde neděláš nic jiného, než jenom klikáš na ty jednotlivé jako zařízení, protože do nich musíš jako klikání manuálně cpát palivo. Což je realistický. A jo. Taky to zní jako velká nuda. Jo, dneska jsem strávil strávil 4 hodiny tím, no. Že jsem seděl jako u moly a dělal jsem klik, klik, klik. Kubo, a neměl jsi pocit, že třeba se svým časem můžeš nakládat i nějak rozumněji, i když čekáš na Milany? Je to přesně, u téhle z té hry jsem jako už dlouho nezažil takový ten pocit, jako co to kurva dělám se svým životem. Mohl si místo mě psát novinky, já jsem mohl hrát Rotr. Rotr? No to je kódové označení toho, o čem nemůžu mluvit. Moh, no. Huh? Ale já jsem si úplně mohl ztratila. Hrát. Eintd. Co se blíží? Jo, dobrý. Dobrý. No, ale napíšu to zítra. Nemusíš. Hele, nemusíš. Nikdo to nebude. Ať už to můžeš mít za sebou. Protože teďka během podcastu Aleš poslal klíč na Outcast. Nový. A to by taky mohlo být zajímavý. Jo, to by mohlo být cool. Mohl otevřený to... sci-fi svět. To je taky po trošku pár letech návrat. No. Jo. Mm. Hrál jste to demo? Ne. Jo. Je to nejenom to návrat staré značky, ale je to návrat staré technického stavu. Je to takový jako... Těším se. No, každopádně my se s vámi asi už rozloučíme. Myslím, že ještě někdo se nahoře ptal a my už jsme pak změnili téma, jak je možný, že ten Horizon má tak vysoký hardwareový nároky, když to musí rozjet i konzole.
protože to bude ještě krásnější než na konzoli. No a hlavně to poběží v 60 fps, až si říká najednou. Tam bude unlocked frame rate. No. Jako, jo, a tohleto konkrétní nastavení je prostě 4K60, což prostě na konzolích vůbec není. Ray tracing nevím, jestli tam je. Ale vlastně... Myslím, že jo. Nebyl on na PlayStation. Právě, že jo. Asi jo, tak jo. Tak. Hele, tak MM píše, že Ghost of Tsushima Director's Cut comes to PC on May 16. Já už to vyšlo na PlayStation blogu. No vydá se. Tak to je hezká zpráva nakonec. A vy se rozlučte. Čauko. A mějte se. A já vás ještě jednou zvu v pátek od 6 hodin do Geekárny, kde se uvidíte s celou mužskou částí redakce, čímž chápu, že vás přijde málo, protože největší lákadlo a zlobydlo nepřijde. A loučím se s vámi 667. pravidlem klubu rváčů, které zní: zabíjet lidi ve spánku je v pohodě.